Nazdar, feláci a felačky. Tímto bych vás rád přivítal u zbrusu nového videa. A v co si v dnešním videu zahrajeme, no nejspíš jste to už poznali z náhledu videa. Každopádně jak si to zahrajeme, to je vám nejspíš stále záhadou. A to se dozvíte, ale za chvilku. Nejdřív si řekneme, jaký rank momentálně máme. Na tomhle tom účtu jsem momentálně rank Emerald 3 a měli bychom mít stále docela dost vysoký win rate, takže hádám, že proti nám budou nějací hráči kolem Diamondu a nějakého toho vysokého Emeraldu, takže zábavně aby zaručená, no a teď se pojďte podívat na to, co dneska budeme stavět. Takže dámy a pánové, co dneska budeme stavět? Takže dneska si postavíme tenhle ten velice specifický a na první pohled velmi experimentální build na Pantheona, nad kterým by spoustu z vás mohlo ohrnout nos a říct, co to je kurva za píčovinu. A ano, na první pohled se to může zdát jako absolutní píčovina, ale až uvidíte, jak to ve hře opravdu funguje, zjistíte, že to zas taková píčovina není. Každopádně píčovinou by to mohli nazvat soupeři spíš než vaši spoluhráči. Takže za prvý tu máme Botrk. Botrk tu máme z jakého důvodu, ptáte se, já vám odpovím. Z toho důvodu, že naše dvojka, respektive Pantheonova dvojka, tak má ten speciální efekt ve chvíli, kdy máme staky. Když má 5 staků, skočí na někoho, tak je tam ten trojitej basic. A každý z těch 3 basiců jednak stakuje Conqueror a druhák prokuje onit efekty. Čili když postane Blade of the Ruined King, tak to prokneme rovnou 3x hned ze startu. Zároveň tam máme healovací boty s protobeltem kvůli tomu, že se chceme healovat, protože damage budeme dávat neskutečně moc a proto se z toho poškození ještě sakra chcem healovat, protože co je lepší, než dávat damage a ještě se z něj healovat. Proto build máme kvůli tomu, aby jsme se dostali na ty, ze kterých se healovat chceme. Dále tam je Trinity Force z podobného důvodu jako ten Blade of the Ruined King, aby jsme dávali poškození, i když tady není lifesteal, tak tady je naopak ten movement speed a nějaký ten burst damage plus attack speed, který nám pomůže stakovat naši pasivku. Dále je tam Charge Blade, který je tam ze úplně stejného důvodu jako Blade of the Ruined King, protože můžeme proknout on hit efekty až 3x během naší dvojky, čili pokud budeme mít všechny 3 staky Charge Bladeu, skočíme na někoho a budeme dostatečně lucky, tak to prokneme rovnou 3x a ten burst damage bude absolutně odporný. Dále je tam Death's Dance kvůli tomu, že tenhle build není nějak extra tanky, avšak má spoustu healingu. A proto chceme, aby jsme o trošku díl vydrželi naživu a mohli následně dohealovat ten burst damage, který jsme schytali. No a na závěr buildu je tam Seraph's Gage, protože má úžasnou synergii s Trinity Force a zároveň nám pomůže pokrýt nějaký ten šívaný burst damage, který případně dostaneme. V runách máme Conqueror a co nejvíc early game fightící runy, který tam můžete vybrat, čili Brutal, Boneplating a Porůvky. A v Summoner spelech samozřejmě nemůžeme zapomenout na náš skvělý Ignite, aby jsme to zašli s tou bolovat co nejdřív. No a dámy a pánové, bez dalších keců, pojďte se mnou do hry. Takže dámy a pánové, jsme ve hře a já jsem velmi vděčný tomu Gragasovi, který mě nechal jít na Baron Lane, i když jsem Baron Lane nedostal, což je strašně super, protože si budeme moct zahrát toho Pantheona a nebudu muset nahrát druhou hru nebo ho nebudu muset hrát v džungli. Chtěl jsem ho zahrát na Baron Lane a to je mi umožněný. Takže to tady ještě trochu setupneme a jdem na to. Jsme na lince proti Vayne, což bude mírně otravný. A snad se s tím nějak vypořádáme. Zase jsem boneplating, takže by to nemuselo být tak hrozný. Schoří? Škoda. Neschořila. To vůbec nevadí. My se můžeme pokusit o její zabití znova. Jop, ještě jeden spear a seš moje děvče. Ok, tak ne, tak docela. Dobrý, tak ještě jeden jump a máme to. Ok, let's go. Przbat máme my. Ne, ne, ne. Ty takhle ke creepům nepůjdeš. Okay, zkusím King na mid. Let's go. Nice. Škoda, že nemám manu. Škoda, že nemám manu. To byl další kill. Škoda. Ok.
Ještě jedna rotace spelů a děvče je moje. Okej, okay, povedlo se utíct šupákovi, nice. Že jsme zkusili dát katu, to by možná mohlo i projít. Okej, okay, let's go. Nice. OK, to by šlo. OK, vypadá to, že nemáci jdou pro Herauda. Nice, let's go. A dokonce můžu i zaultit. Ano, tak, no, no, co si myslíš, že se ti povede udělat? Ups, to jsem přegrídil, trošku hodně. Trošku hodně jsem to přečejsoval, nevadí. Tak ta Katarína je docela nepříjemná, no. Nice. To jsme zvládli. Škoda. Doufal jsem, že aspoň ještě zabijeme oba. Co mám dělat? Můžu zkusit zachránit ten top. To by mohlo vyjít. To by se mohl stihnout. Let's go. OK, máme z ní flash. To mi asi nějak zásadně nevadí. Že jsem jí zbavil flashe. Pojď, pojď, pojď. Jdem. Let's go. Jdem dál. Chytíš jí. Flash. Oh my god. Ta Katarína je prostě odporná. A nemusí dostat instafokus. Nějak to prostě nedopadne. Tak, ultit můžu konkrétně za nějakých 5 sekund. Takže se mohli následně třeba i zabít tu Katarínu. Která sem rozhodně jde. Nice. Oh fuck. Aha, nemusím začít fokusovat tu Katarínu. Co jako udělaj? Vůbec nic. Nice. No let's go, začneme to. Prosím tě, děvče. Že bychom jí zkusili. Let's go. Nice! Let's fucking go! To je to, o čem mluvím, to je ten damage. Ne, to není Kajsa, to je... Scenuša! Nice. Let's go! No a dámy a pánové, pucle se obrátily. Počkej. Let's go, Senna. Tohle není dobrý. A dámy a pánové, takhle se dají naintit hry.
Nice. Let's go. Nazdar, no nazdar, no nazdar. Tak, let's fucking go, baby. Oh yes. Dámy a pánové, hry se nemusí zdát na první pohled vyhratelné, ale na pohled druhý, čtvrtý anebo devadesátý se to nakonec může změnit. A přesně tak se stalo i v tomto zápase. Byl jste samozřejmě viděli v intru, takže není co dál okecávat, nabídnu vám úžasné možnosti, jako je like, dislike, komentář, odběr, sdílení videa a odběr se zvonečkem, abyste se i vy stali úžasným felákem či felačkou a ten pozdrav v úvodu videa byl přímo pro vás. O bože, jak já rád vyhrávám, ani nevíte, jakou mi to udělal radost a vlilo krev do žil. Dnešní den bude super. Každopádně, ještě je tu úžasný popisek videa, ve kterém se nachází odkaz na všechny sociální sítě mého týmu nebo Wildrift sekce Esuby, respektive týmu, ve kterém působím, ne, že bych ten tým vlastnil nebo něco takového. Zároveň je tam Discord odkaz, který vede na náš týmový Discord server, na kterém se snaží sdružovat CZSK Wildrift komunitu, takže pokud hledáš nebo hledá... Takže pokud hledáš svého vysněného duoparťáka, tak to můžeš zkusit tam. A nebo pokud chceš angažovat v nějakém týmu, nebo naopak pokud v nějakém týmu už jsi a hledáš někoho, kdo by se angažoval v ten týmu, tak to tam rozhodně taktéž můžeš zkusit. Zároveň je tam ještě poslední série odkazů, která vede na všechny sociální sítě tohoto kanálu. S tím, že nejaktivnější jsem na Instagramu, takže rozhodně pokud zvažujete follow na některou z nich, tak nejvíc bych doporučil Instagram. Každopádně tohle je všechno. Já se vám uvidím příště. Do té doby se mějte krásně a nazdar.